Miriam se seznámila s Marcelem v knihovně. Oba byli tak strašně stydliví, že prvních 10 let, co tam pracovali, spolu nepromluvili ani slovo. Nakonec se do sebe zamilovali mezi regály s poezií. Několik let na to se vzali, byli tak zdvořilí, že si i po svatbě vykali, a za dalších několik let se jim narodila holčička. Mirta Mírná. Možná si myslíte, že nic nemůže být roztomilejší než miminko. Omyl. Už od chvíle, co se narodila, byla Mirta prostě děsná. Ať jí dali cokoliv, dudlíky, plyšáky, gumové kačenky, chtěla pořád víc. Úplně první Mirtino slovo bylo etě, což samozřejmě znamenalo ještě, a vyslovila ho hned ten den, kdy se narodila. Tenkrát se dožadovala dalšího mléka, i když ho už vychlemtala asi 3 litry. Od té doby slovíčko etě opakovala pořád a pořád. Etě, etě, etě. Marcel a Miriam byli mírní nejen jménem, ale také povahou, a tak se neodvážili svému příšernému dítěti odporovat. Všechno, co malá Mirta chtěla, taky dostala. Rodiče kupovali dcerunce hračky, další hračky a ještě hračky, ačkoliv ona je okamžitě rozbila na kousíčky. Třísk, třesk, třesk! Etě, etě, etě! Když byla jejich dcera Batole, nosili jí pastelky, další pastelky a ještě pastelky. Mirta jimi počmárala všechny stěny. A pak je zlomila vejpůl. Jak Mirta rostla a rostla, dávali jí manžele mírní k jídlu jednu čokoládovou sušenku za druhou. Ještě, ještě, ještě. Víc a víc a víc sušenek. Přestože jim Mirta s potěšením plivala drobečky do obličeje. Psk! Ještě, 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 ještě.